Barča od Koblížku a dneska si tady spolu nakreslíme velikonoční kamínek. Na to. Kamínek je hotový a jdeme se ho spolu odníst ven. Jsme v Jihlavském Hajlose a jak vidíte, tak jsem se namalovala další 2 kamínky a jdeme to spolu někam odníst. Tak semka můžeme schovat první kamínek a jdeme najít místo pro další. Tady jsme našli místo pro druhý kamínek. A jdeme najít místo pro poslední kamínek. A poslední kamínek položíme hezky semka. A teďka jdeme domů a cestou se podíváme, jestli už nějaký kamínek zmizel. Tak sice všechny kamínky jsme našli na svých místech, ale to nevadí. Prosím vás, dejte odběr a like a zatím čau!